bylo, nebylo. Karkulka v lese, celá se třese, bojí se vlkodlaka a došikne se. Potká tu partu 7 trpaslíků, šmudla je zasnouben, takže má velkou kliku. Bere si princeznu se zlatou hvězdou na čele, leze za ní po žebříku přímo až do postele. Karkulka blahopřeje, no a jde dál, v tom potká rumcaj řeknu, co pak by si přál. Šílená pohádka, oči se protočí, klasiky autory tak silně zaskočí, ať jsou schovývaví, ať mi to prominou. Při téhle pohádce nemyslím na